pokračujeme na naší cestě po Madagaskaru. Nacházíme se na severu ve městě Diego Suárez, malgašsky Antsiranana. Za $50 máme auto na celý den se stejným řidičem, který neváhal jet 300 km za námi, aby získal tenhle job. Dneska bychom chtěli navštívit několik typických malgašských vesnic. Chtěli bychom také vidět baobaby a určitě si nenecháme ujít Red Singi, Červené hory. Baobaby, tyto statné stromy s mohutným kmenem plné vody, které se do koruny rozvětvují až u vrcholku, vypadají jako z jiného světa. Tento strom má neuvěřitelnou schopnost, když prší, dokáže nasáknout až několik tisíc litrů vody. Nabobtná a tím také zvětší svůj objem až o desítky centimetrů. V období sucha strom ztrácí na zhromážděné zásoby vody a hubne. Kaňon je geologická zvláštnost, která před 50 lety neexistovala. Je to důsledek špatné lidské činnosti, odlesňování. Místní obyvatelé je nazývají Cingy. Jsou to krasové vápencové skály, vymodelované vodou do ostrých hrotů. Tato původní geologická formace byla způsobena požáry, erozí a infiltrací dešťové vody. Tyto cingy jsou z pískovce. Pískovec se časem deštěm omije a tyto cingy nebudou za několik let existovat. Pokud budete chtít vidět tuto zvláštnost na vlastní oči, musíte si pospíšit. Madagaskar je rozlehlý ostrov vzdálený 400 km od pobřeží východu afrického Mozambiku. Od pevniny se odtrhl před 160 miliony let a dnes se od ní vzdaluje o 2 cm ročně. Na ostrově žije 20 milionů lidí a masový turismus si tam dosud ve větší míře cestu nenašel. V roce 1785 dorazil na Madagaskar, tentokrát jako zástupce Anglie, cestovatel, spisovatel a dobrodruh Moritz Beňovský, Slovák, který se narodil ve Vrbové. Zorganizoval zde spouru domorodců proti francouzské osadě Full Point. Poté začal budovat hlavní město své plánované říše, Mauritánii, pojmenovaný po něm samotném. Velkou měrou se zasloužil o zvelebení ostrova a životních podmínek místního obyvatelstva, za což mu zhromáždění kmenových náčelníků ostrova udělilo dne 1. října 1776 titul krále. V roce 1786 rozlobené francouzské ministerstvo námořnictví poslalo na Madagaskar tajnou výpravu, která 23. května provedla překvapivý útok. Beňovský v boji zemřel v Mauritánii, kde ho také pochovali spolu s dvěma ruskými utečenci, kteří ho doprovázeli od útěku z Kamčatky. Tento neskutečně zajímavý člověk měl dva syny a tři dcery. Jejich potomci žijí na Slovensku dodnes. Madagaskar patří mezi nejchudší země světa. Na Madagaskaru je asi jenom 5% orné půdy, která se dá obdělávat.
Většina místních se věnuje zemědělství. Zajímavostí je také, že na Madagaskaru se chodí brzy spát, běžně po setmění, což je po 19. hodině, a brzy se také vstává, ve 4 hodiny ráno. Ani restaurace ve městech, pokud tedy nějakou najdete, nemají otevřeno díl než do 10 hodin večer. A toto je největší vzácnost na Madagaskaru, baobab suarezský. Je charakteristický mohutnými, vodorovně rostlými větvemi, který je svým výskytem na světě soustředěn pouze na tomto malém území, na kterém se právě nacházíme. Je to doopravdy velká vzácnost, nebo jich zbylo už jen několik kusů. Vracím se sám do Antsiranany. Toto město se do roku 1975 jmenovalo Diego Suárez po portugalském mořeplavci stejného jména. Sedáme na loď a 2 dní poplujeme do Toymasiny, druhého největšího města Madagaskaru. Il est vacati balikou pa pension.